Galerii Františka Drtikola v Příbrami obsadili krysáci, populární večerníčkoví hrdinové z malého smetiště poblíž Vizovic. Loutkový animovaný seriál, který vytvořili zlínští filmaři, se na televizních obrazovkách objevuje od roku 2008. Expozice zahrnuje 7 scén a 11 panelů. Na návštěvníky čekají informace o zákulisí natáčení i promítání jedné z pohádkových epizod. Hlavními protagonisty večerníčku jsou krysy Hubert a Hodan, které bydlí v zásuvkách šicího stroje spolu se svým sádrovým kamarádem, trpaslíkem Ludvíkem. Jednoho dne k nim nedobrovolně v čerstvé zavážce smetí přicestuje Eda, bílý laboratorní potkan z Prahy. Hubert s Hodanem jsou rázovití, trochu pomalejší, ale o to přirozenější valašské krysy. Naproti tomu Eda je světácký potkan z Prahy, který své dva kamarády provádí vyspělou civilizací. V populárním večerníčku, který získal mimo jiné televizní cenu Elza, mluví a zpívají herci Boleslav Polívka a Jiří Pecha a v galerii Františka Drtikola je tato výstava k vidění až do 1. března tohoto roku.